to je Kara. Ahoj. Je tady nová, může zůstat na večeři? Kara, zeptej se mámy. Moje máma nedávno zemřela. O, zlatíčko. Zdá se být lepší dcera než ty. Jo, moje matka si to očividně myslí. Ahoj, mami. Od chvíle, co se tu objevila, je všechno o ní. Je to vraždící psychopatická mrcha. Jsi v nebezpečí. Temné záměry. Bývali bychom byli skvělé sestry. Premiéra v neděli večer na Prima Love.